Sluníčko svítí, ptáci zpívají a já balíkuju. Každopádně vítám vás u nového videa, dneska to je informačka, taková kratší a teda vezmu to hned v rychlosti, aktuálně balíkuju to pole, které jsme včera vlastně sekali nebo sklízeli kombajnem na streamu, takže to zbalíkuju a tím pádem mám čas se s váma podělit o nějakých novinkách, co se bude dít a tak. Jelikož jsme se na streamu, který se konal 12.12.2016, bavili a říkal jsem vám tam, že jsem měl takový nápad udělat nějaký nostalgický streamy, třeba 5 streamů ze starších dílů Farming Simulatoru nebo Traktor Zetor Simulatoru, prostě jak tomu chcete říkat. Tak mě to celkem jako hodně nadchlo, celkem bych do toho šel a tak tím pádem jsem se dostal k tomuhle videu. Takže jsem vytvořil anketu na stránce Stravpool, nebo jak se to jmenuje prostě, kterou vám dám do popisku a můžete hlasovat, jaký ten díl vlastně těch Farming Simulatorů byste chtěli, aby hrál na tom nostalgickém streamu nebo streamech. Jsou tam na výběr. Traktor Zetor Simulator 2009, který jsme hráli čistě bez modu. 2011 bychom hráli doma s modama a 13 samozřejmě taky s modama, to prostě už bych tam něco nastahoval. Každopádně jedna důležitá věc. Ve všech tady těch starších dílech budeme hrát hlavně se starýma strojema. V devítkách se postupně můžeš podat když tak nahoru, ale jakmile v jedenáctkách, ve třináctkách jenom starý stroje, co znamená Forschrichty, Zetory, nějaký malý mapy by jsem stáhl a čistě starý stroje. Protože já vím, že jsem ještě, myslím, že ani nenatáčel na tenhle kanál se starýma strojema, takže tady tím bych toho rovnou využil. Jak říkám, jednalo by se, když mluvím o těch nostalgických streamech, tak o 5-6 streamů během vánočních svátků a hlasování bude trvat od dneška do, dejme tomu 13. tak dáme tomu 16. 17. tak já bych udělal na to ještě speciální video, co se vybralo a kdy bude vlastně stream. Takže každopádně máte to v popisku, hlasujte, jděte tam, ať se to rozhodne co nejvíc hlasů. A když tak to pošlete kamarádům, aby taky se zapojili do hlasování, budete mít větší šanci, že tam bude zrovna váš díl. Říkám, na výběr máte 3 díly, myslím, že to dokonce stačí, jakože to stačí úplně bohatě. Protože 15 už nejsou taková nostalgie, že jo, když teď vlastně jsme hráli a streamovali. Takže jo lidi, já vám děkuju, že jste se koukli na tady tu rychlou informačku. Pokud máte zájem, sdílejte, lajkujte, komentujte, budu jenom rád, ukažte mě kamarádům, třeba se taky zalíbím a máme dalšího člena do naší uvozovkách rodiny. Nechci být jako fety, ale prostě jsme takový ty kamarádi, takový ty kamarádský pokec mezi námi. Takže jo, já se tímto loučím a hlasujte a u dalšího streamu či videa zase čus.